Vážení zákazníci, představuji vám 20-gramový zlatý slitek ze švýcarské rafinérie Pump. Na tomto slitku je vyražena podoba římské bohyně osudu a štěstí, takzvané Fortuny. Díky tomuto krásnému designu a tvrzené asé kartě jsou slitky z rafinérie Pump u našich zákazníků velmi žádané. Ze zadní strany můžete vidět, že sériové číslo je zobrazeno jak na certifikační asé kartě, ale také na slitku samotném. Pod sériovým číslem jsou uvedeny 4 devítky, což znamená 99,99% ryzího zlata. Pravo slitku si můžete zkontrolovat přes aplikaci Veriscan. Stačí naskenovat QR kód a aplikace slitek na základě výrobního čísla vyhodnotí. Samozřejmě ani nechybí podpis aséra. Asér je osoba dosazená londýnskou burzou a jeho úkolem je kontrola kvality čistého zlata. Tak co myslíte, není to krásný kousek?